Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Je tu Ice King VIP s ďalším výnimočným hosťom. Dámy a páni, prosím, privítajte najväčšiu formulovú nádej, akú v Československu máme. Roman Stanek, ahoj, nazdar, čau, servus. Ďakujem za pozvanie, Števo, zdravím všetkých, čaute. Aby bolo jasné, my Slováci si ťa neprivlastňujeme, ale o to viac fandíme. Si český reprezentant a keď v Imole hrala tá česká hymna, ja som mal úplne z toho husiu kožu a budem veľmi rád, keď sa tento moment bude opakovať čo najviac. Roman, úvodom prosím ťa prezrať, kde sa vlastne nachádzaš, lebo teda za tebou obrazy, fúha, to je vážne umenie. Ja sa nachádzam teďka u tačky na baráku v Itálii a jsem teď v takové jeho kanceláři a mám tu výhled na moře, můžu vám klidně to ne, no to dávaj, vidět. Tam no je, ukáž. Tam je moc světla. Ja zatiaľ pozdravím, priatelia. Viete, čo má spoločné Imagine Dragons, Taylor Swift a Ice King? Z vášho neuveriteľného záujmu padajú servere pri nákupe lístkov. To, čo sa zase stalo na Ostravu 19.2. To bude neuveriteľný rock'n'roll a neskutočne sa už na vás tešíme. Vipka vypredaná za 2 minúty. Neuveriteľné crazy a fakt sa strašidelne tešíme. Ale najprv poďme si vychutnať rozhovor s našim hosťom Roman Stanek. Začnem, Romane, jednak gratuláciou k podpísaniu kontraktu F2. Ty vlastne, neviem, či si to uvedomuješ, ale si nástupca Jozefa Krála. Posledný český zástupca, on vtedy bola ešte GP2. Ty si vôbec sledoval tie preteky v tých časoch? Veď to je koľko? 10 rokov? Jo, ja som byl venku, ja som vyrústal na vesnici, takže ja som sa motal niekde venku na koloběžce na kole, takže ja som vôbec nevedel, co to je. Ja som vlastne začal E1 sledovať až 2014, pretože 2014 byl vlastne môj první rok, kdy jsem vstoupil do toho motorsportu, kdy jsem začal jezdit motokáry tady na Československu. Takže vůbec jsem neměl pomětí, že vůbec něco takového existuje. Uh-huh. A toto mi vysvětlí, že žiješ na vesnici, na dedine a ako sa vlastně zrodila tvoja láska k motorsportu? Ako si sa vůbec dostal k motokárám? Dostal jsem se k motokárám tak, že ještě to přeskočím. Já když jsem vyrůstal na té vesnici, tak já jsem ze Zašové, to je vesnička v Česku, kousek od Valašského Mezříčí. Inak to je kúsok od Ostravy, jsem viděl na mape, ano, ano. A zaš takový kousek, ne, ale jo, je to 70 kilometrů. No. No. A my tam máme motokrosovou trať. A já prostě, já jsem dostal od rodičů motorku, motokrosovou, a už od mala prostě jsem furt chtěl někde jezdit, buď jsem měl řídítka v rukách, jo, nebo na čtyřkolce. Takže ta vůně toho benzínu mi nikdy nebyla jako daleka. No a potom taťka jako asi cítil nějak, že bych chtěl dělat ten motorsport v budoucnu. A pan Radek Stodůlka, který mimochodem je taky úspěšný, jezdil na motorce, ale jeho dcery jezdili na motokárách. No a on je z Valašského Mezříčí. No tak taťka se s ním nějak dal dokupy a jednoho dne jsme se rozhodli, že půjdeme do pučovny normálně prostě na motokáry. No a začali jsme jezdit v pučovně a potom to začalo. Já mám dva bratry a my jsme začali v tom roce 2014, to byl ten první rok jako v těch motokárách na Československu, tak jsme začali všetci tři. No a já, že jo, já jsem se prostě toho nebál, měl jsem k tomu nejblíž a už v roce 2015 jsem začal jezdit na té světové úrovni vlastně v motokárách v té kategorii Mini 60. Počkaj, a vy jste vlastně taký český Leclercovci, že? Traja bráchovia. A ty si prostredný, nebodaj, že by to takto vyšlo? Jo, ja som prostredný, no, presne tak. Výborný. Ten nejvíc šikanovaný. Prosím ťa, a bola to láska na prvý pohľad, že keď si sadol do tej motokáry, že bol si z toho úplne wow? Lebo ja si pamätám u nás v Bratislave na kolotočoch v Luna Parku, keď som bol prvýkrát na motokáre, tak som sa toho bál. Druhýkrát už som sa z toho tešil, ale bolo to také, že úplne, že wow, toto chcem robiť? Jo, bylo to něco takového, když jsem sedl do té motokáry, ne do té, co si jdeš půjčit jako do půjčovny, ale do té závodní,
tak prostě to bylo, že to prostě chci dělat a strašně mě to bavilo a jsem strašně rád, že prostě mám tady, že jsem měl tady tu šanci s tím začít, protože je to něco, co fakt miluju a já ještě mám strašně rád riskovat, protože mě ten život bez riskování nebaví. Takže já riskuju jak na kole, tak když jezdím na kole, tak ve formuli a prostě to je to, co mě na tom životě baví. To no dobré, a čo hovoria na tvoje riskovanie rodičia? Ako prežívajú tvoje preteky, keď už si to naťukol? Mamka, ta byla jednou na závodech a už po druhé nejela, takže, takže samozřejmě, že se bojí, ale otec se mnou jezdí na všechny závody a ten to riziko tam je, že se něco může stát, ale prostě to je v každém sportu, jak v cyklistice, tak v ledním hokeji třeba. Takže tak, no, ale dneska, že jo, ty formule už jsou strašně bezpečné, tím, jak to ta FIA posouvá, takže furt tam nějaké to riziko je. Viděli jsme Roman Grosjean, že jo, v Bahrajnu, jak měl tu neskutečnou havárii. Stát se může vždycky něco, i když jdeš po ulici prostě na přechodě. Dobre, preskakujeme niektoré moje otázky, ale schválne, keď si to už načal, čo bola tvoja taká najťažšia nehoda zatiaľ v kariére? Jo, nejtěžší nehoda, to bylo ve Formuli 4 na Sachsenringu. To je okruh, kde Formule nejezdí, ale jezdí tam motorky, MotoGP. A tam jsme byli na testovacím dnu a tam je jedna taková levá rychlá zatáčka. A já jsem tam vyletěl a tam je ta zeď strašně blízko, takže tam jsem to poslal, ale měl jsem jenom nějakou pohmožděnou ruku, ale byl to celkem jako velký náraz, ale nic se mi nestalo, takže musím tak lepat na zuby. Určitě. Že to bylo v pohodě. Ono sa na to často zabúda, aký motorsport je nebezpečný a Holt, Antoine Hubert, Juan Manuel Correa z hodov okolností a ďalšie príbehy. Naozaj to nie je sranda. A ty si síce povedal, že rád riskuješ, ale stalo sa ti niekedy, že mal si trebárs nejaký strach, že si vyšiel na nejakú trať a išiel si proste nejaký šialený úsek, kde si povedal, že fuha, tak možno by som potreboval plenu a ísť sa prebaliť? Jo, to se mi ještě nestalo, ale já jsem si teďka v lednu projížděl ty tratě, co neznám na simulátoru, jako je třeba Monaco, Jeddah, jo, Baku a tam ty městské okruhy, když tam jedeš s tou F2 320 po té rovince a prostě jsou od tebe zdí metr a metr, tak to není nic příjemného, takže ten strach tam určitě je, určitě prostě ten strach mají jak piloti ve Formuli 1, tak ve Formuli 2, ve Formuli 3, ale to k tomu patří a je potřeba se s tím strachem naučit zacházet a k tomu hodně pomáhají vizualizace. Já před každým závodem jsem vlastně začal s mojím mentálním koučem dělat vizualizace před každým závodem minulý rok a budu pokračovat v tom i tento rok, že vlastně si procházím týden dopředu tu trať, každé místo, každý pocit, který zažívám vlastně v té formuli, jak se cítím, jo? Jak mě třeba hlava tlačí, nebo jaký mám z toho pocit. A to strašně pomáhá, protože mozek, když máš tu vizualizaci fakt silnou, tak mozek nedokáže rozeznat pocit té vizualizace a pocit, který ty máš na trati. Takže to je strašně důležité to dělat a 100% to dělají piloti ve Formuli 1, vizualizace. A je to super. Takže potom kor na těch městských okruhách, když si to vizualizuješ, tak to potom je daleko, daleko jednodušší a právě můžeš odbourat i ten strach trošku. Mm-hmm. Veľmi pútavé, normálne som začal aj ja sám vizualizovať. Čo ťa možno prekvapilo, poďme na ten tohtoročný kalendár. Je tam veľa mestských tratí, už si to naznačil. Čo to znamená z tvojho jazdeckého štýlu a z tej mentálnej prípravy? Pravdepodobne asi budeš musieť zvolniť, nie? A neísť až tak na hranu toho rizika. Tam přesně tak, na těch mestských tratích je strašne dôležité, pretože že jo, my máme jenom jeden voľný tréning. A tam je strašně důležité ten volný trénink dojet, neudělat tam chybu, nerozbít to, protože jak třeba v prvním kole, jak to rozbiješ, tak že jo, do kvalifikace
nastupuješ s tým, že tu trať neznáš a ostatní mají neskutečný náskok. Takže tam je potřeba na těch městských okruzích začít pomalu, budovat si vlastně ten confidence, tu jistotu. A mě říkal týmový manažer Giacomo Ricci, že si mám zapamatovat, že to nejrychlejší kolo a to kolo, kde můžu riskovat, tak je úplně poslední kolo v kvalifikaci, kde do toho můžu dát 100%. A to je pravda, protože jakmile to tam rozbiješ, tak potom už máš konec, protože jo, je to těžké se do toho potom dostat. Ten kalendár F2 je veľmi pestrý, 14 podujatí, bude sa jazdiť dokonca aj v Melbourne, je tam Baku spomínané, je tam Imola, Monte Carlo, Barcelona, Red Bull Ring, Silverstone, Budapešť, Spa, Zandvoort, Monza a Abu Dhabi. Začína sa spolu s F1 v Bahrajne a Saudskej Arábii. Ktorý z týchto okruhov je taký tvoj, že obľúbený a ktorý by nemusel byť v tom kalendári, že pokojne by si ho tam dropol? Jo, mezi oblíbené patří hned první závod Bahrajn, to je trať, která se mi hodně líbí. Jsou tam rychlé zatáčky, jsou tam pomalé zatáčky, je tam dlouhá rovinka, je tam hodně míst, kde se může předjíždět. Jsou tam vlastně dvě DRS zóny, takže to trošku ulehčuje to předjíždění. A Imola samozřejmě, že jo, já jsem tam vyhrál minulý rok ve Formuli 3, a vyhrál jsem tam i ve Formuli 4. Byl jsem pri tom, mal jsem zimom rávky. 2019 jsem tam vyhrál i ve Formuli 4. A který by tam nemusel být. Jo, já úplně nejsem v lásce se Silverstonem. Nevím proč, ale já jak jsem jezdil za anglický tým Hightech, tak oni mají ten workshop strašně blízko toho Silverstonu a já jsem tam prostě trávil strašně moc času. A mě co nejvíc štve asi takto jako celkově na Anglii, tak je, že tam přiletíš a vždycky je temno. Vždycky tam máš prostě temnotu. Jo? Mm-hmm. A to na mě působí strašně depresivně. A to jsem si trošku spojil s tím okruhem. Ale naučil jsem se to, že ano, tu zemi můžu nesnášet ty lidi, ale že si můžu oblíbit ten okruh. Takže uvidíme, jak to půjde, ale to nemění nic na tom, že do toho musím dát 100% a musím vymáčkat i na tom Silverstonu maximum. Mm-hmm. Tvoja kariéra je raketová. Ty si v podstate v F3-kách bol už 17-ročný. A ako to vlastne bolo, prosím ťa, v tej Imole? Ty si mohol piť to šampanské na pódiu? Ja som měl 18, ale... To bolo to ale, jediné šťastie. Přesně, ale když jsem jel v Budapešti v roce 2021, dojel jsem tam třetí, to bylo moje první pódium ve F3, tak tam to šampaňské, já jsem si taky myslel, že jo, prostě, že to bude asi bez alkoholu, ale tím, jak tam bylo strašné horko a prostě slunko a já jsem byl dehydratovaný po tom závodě a já jsem prostě, moje oblíbenost je vzít to šampaňské a bouchnout s tím o pódium. A jak to bylo nabublinkované, tak já jsem se toho potom napil a normálně, jak jsem šel z toho pódia, tak jsem cítil, že prostě mám alkohol v krvi, že fakt se mi to dostalo, rovno. že se mi to dostalo do hlavy a normálně jsem byl třeba tak hodinu potom takový jako opilejší, no. Takže alkohol tam je, i když někdo má 16 nebo 17. Jedna vec ma veľmi zaujíma a išiel si nám to ukázať cez okno, to jazero. Ty máš taký, na môj vkus, zvláštny koníček. Ja to totiž neznášam, ale ty miluješ otužovanie. Furt vidím na sociálnych sieťach tie fotky, ja sa drkocem doma na gauči, že ten Roman sa načisto zbláznil. Povedz, v čom je to kúzlo a ja neviem, koľko stupňov má tam to jazero, kde momentálne sa nachádzaš? To je moře, ale v Česku chodím do jezer. Okay. A to moře může mít teďka tak 7-8 stupňů, takže to není úplně jako nejhorší, ale tím, jak, že jo, to znáš, když třeba jdeš do kádě, tak tam se dokážeš to teplo kolem sebe udělat. Ale když si ve sprše a teče to po tobě ta voda, tak to je daleko horší. A tím, jak se to moře hýbe, tak to bude dneska nepříjemné, ale vrátím se k tomu, proč to dělám. Dělám to proto, protože já cítím, že mně se tam nechce jít do té vody a studí mě to tak, jak to studí, tak jak by to studilo třeba vás nebo i tebe. Ale důležité je se překonat. Překonat sám sebe, protože jakmile ty se překonáš,
tak potom i ten den, když třeba musíš udělat něco, co se ti nechce, tak v tom mozku už je to, že tyjo, ale ty ses byl dneska ráno otužovat vlastně, ty jsi překonal sám sebe a udělal to, co ti není příjemné, tak proč bys nemohl udělat to? Takže to je jedna důležitá věc, proč to dělám vlastně, kvůli, abych překonal sám sebe a abych odboural i ten celkový strach, třeba to, co mě čeká v tom dní, jo? Třeba, já nevím, stres, simulátor, nějaká práce, nějaké rozhovory, nebo tak a tak dále a tak dále. No, ja som v tomto veľký pudingáč, ale máte spoločný koníček s Rišom Gondom a opäť sa vrátim k tomu, že ja si to pamätám a ja si strašne užívam tú vec, že znie to zvláštne, že nemáme žiadneho pretekára v F1 a tým pádom som úplne objektívny, úplne nie som do toho osobne zainteresovaný, ale pamätám si, ako minulý rok som bol v Imole naživo a červené svetlá zhasli a odštartovalo sa to s tebou a pamätám si Riša Gondu, keď jazdil GP3 na Hungaroringu a tam sa stala ešte taká vec, že ja som bol na tom moste vlastne smerom do prvej zákruty, odtiaľ som vykúkal a zrazu za ním obrovská nehoda a modrý monopost bol no proste kotrmelec. Ja som sa tak bál a to je práve ten rozdiel, že ja keď budem sledovať tvoje preteky na Sport 1, na Sport 2, tak ja už vidím, jak to budem celé prežívať, ak budem mať nervy z toho a myslím si, že celá formulová rodina, myslím si, že naozaj celá Česká republika a takisto aj my Slováci ti budeme veľmi silno držať palce a poďme na ten tvoj podpis, pretože dostať sa do F2 je fakt, že náročné. Mal si 3 sezóny v F3-kách, v podstate si bol do poslednej veľkej ceny zapletený do boja o titul, konkurencia neskutočná. Čo si sa naučil v F3-kách? Čo by si možno s odstupom času urobil možno inak? Co jsem se naučil? Nikdy nic nevzdávat. Protože tuto sezónu to bylo, nebo tu minulou 2022, to vlastně začalo ta sezóna, takže já jsem byl jako rychlý, že jsem byl ten title contender, ale hned první závod v Bahrajnu začal 2 defektama v prvních 2 závodech. Takže to bylo těžké, ale nepřestal jsem makat. Druhý závod byl Imola, který jsem vyhrál. Potom bylo další povedená Barcelona, kde jsem vlastně měl svůj první pole position a dojel jsem druhý. Takže co si z toho nesu je nikdy to nevzdávat. A co bych udělal jinak? Tyjo. To neskrývám, já potřebuji změnit, nebo pracuji na tom, pracoval jsem a to je jedna věc, co chci změnit tento rok ve Formuli 2, je být daleko víc agresivnější na trati. Prepač, pamätáš si, keď si bol u nás hosťom štúdia, čo som vtedy povedal, že ja som normálne po tej minulej sezóne, ako si jazdil, ja som zatrpkol na F3 a z časti F2, lebo to bolo Destruction Derby. A ty si na to viackrát doplatil, lebo si bol férový, čistý jazdec. Ak ma pamäť neklame, si mal najmenej penalizácií. A takto to podľa mňa v živote fungovať nemôže. Normálne ma to vytočilo. Takže Roman Staniek v novej sezóne bude mať teda ostrejšie lakte? Už mne vidíš? Mne to nejak vypadlo. Vyzeráš vynikajúco. Všetko šlape. Takže nová sezóna, budeš mať ostrejšie lakte? Jo, určitě, určitě. Prostě já jsem se snažil jezdit podle těch pravidel, to, co bylo povoleno, to jsem udělal, ale to, co nebylo povoleno, to jsem si nedovolil udělat. Takže určitě budu víc agresivnější a už teď vím, že můžu jít za ty hranice těch pravidel, co dovolujou. Takže už se strašně těším, až někoho pošlu do trávy. Do <katírku. laughs> Dobre, ale hold, áno, však formula nie je proste pre padavky, to nie sú gorodky a je to naozaj klub Píraň, takisto aj na trati a videli sme to viackrát. Samozrejme, s ohľadením všetkých bezpečnostných parametrov. Aké je podľa teba, podľa mňa, keď som sa pozrel na tú štartovaciu listinu, tá je brutálne nabitá v F2-kách, ty si testoval už v Abu Dhabi, myslím, že okolo 250 kôl si odkrúžil. Aký je rozdiel? Skús nám laikom. Vieš, ak my sme nikdy F3, F2 jazdiť nebudeme. Aký veľký rozdiel je medzi monopostami a výkonom a jazdným štýlom medzi F3 a F2?
Jo, u čo bych začal? Začnu asi u výkonu celkově, u motoru. Ten motor je stejný jak ve trojce, jenomže tady ten motor u F2, já mám zrovna i na tapetě, tak se na ní dívám. Počkej, já vám to ukážu. Dávaj. Ó, ano. Takže ten motor je stejný jako ve trojce, ale má obrovské turbo. Takže to turbo tomu dodává vlastně ten rozdíl toho výkonu. A co pro mě bylo těžké se naučit, tak vlastně když jedeš ze zatáčky a jdeš na plyn, tak to je stejná jak F3. Ale po vteřině nebo 0,8 sekundy, tak tam prostě kopne do tohoto turbo a to strašně to auto rozhodí, protože to je strašný prostě kick. Takže to bylo pro mě nejtěžší, jako s čím si zvyknout. A celkově i třeba ten top speed, jo, cítíš, že to jede na těch rovinkách daleko víc, jak ti vlastně hlava táhne dozadu, ten odpor toho vzduchu je daleko větší. A co bych ještě dodal, že jo, větší pneumatiky. To pneumatiky, povedz, lebo off record počúvam různé historky o pirelkách, nevím, co můžeš ti povedať. Já si myslím, že se zlepšili. Já jsem měl tu šanci 2020 zkusit ještě ty 13-palcové, jak vlastně na tom jezdili GP2 na těch pirelkách a to je jako něco strašného. To je fakt jako špatné. Jo. To s tou pneumatikou musíš jet, jak kdybys měl prostě malé dítě v náručích a nesměl bys ho zbudit. Ale zkoušel jsem tady tu variantu v tom Abu Dhabi a je to daleko lepší. My jsme prostě třeba simulovali závod na softech a na těch softech dokážeš jet 20 kol prostě bez žádného velkého dropu. Takže zlepšilo se to a uvidíme, jak to bude, jestli třeba budou dělat něco nového na tento rok. Ale vrátím se ještě k tomu, jaký je ten rozdíl. Takže výkon, celková vyšší rychlost, kvalifikační kolo, když porovnám s F2, F3, daleko větší přítlak v rychlejších zatáčkách, ta F2, takže jedeš fakt rychlej. Odpor větší, že jo, na krk, musel jsem celkem hodně cvičit krk. A mimochodem jsem i se z toho vyvrátil, jak jsem cvičil krk, dělal jsem 5 minut jeden cvik, ano, 5 minut a úplně na krev, ano, má, jsem stanul, zatočila se mi hlava a spadl jsem. Uha, no okej, okay. Motorsport je nebezpečný a to nemusíš ani sadnout do auta, výborně. Takže šel jsem za limity, riskoval jsem. A celkově je to prostě rychlejší. Co mi vadí trošku na té F2 je v těch závodech. Prostě v těch závodech ty F2, jak se tam musí nalet strašné množství toho benzínu. To auto je těžké, to váží skoro 900 kg, když startuješ ten závod. Jo? A ten výkon toho motoru není zas až tak velký, aby to mohl utáhnout, takže je to takové prostě v těch závodech, v těch zatáčkách takové lazy prostě a musíš s tím jet jako fakt opatrně, aby ne právě tím tuplem nezničil ty pneumatiky. Jo, ale říkám prostě v tom kvalifikačním kole je to super, jede to rychle. Podarilo se mi konečně našerovat aj celý kalendár a ty si naznačil, čo sa týka toho tréningu. A opäť porovnajme to s bežnými smrteľníkmi a opäť tie F2-ky. Si v profi týme Trident, aký ten plán ti oni stanovili, aby sme si to možno my vedeli lepšie predstaviť, lebo na sociálnych sieťach vidíme, že makáš naozaj o 106. Mám tréningový, vlastne dostal som tréningový plán už na konci minulého roku, nebo když skončila sezóna v Formule 3, tak jsem dostal od Tridentu tréninkový plán, který jsem dodržoval. A je to vlastně pondělí až sobota, každý den jedenkrát kardiotrénink a jedenkrát silový trénink a třikrát týdně je tam cvičení krku. Takže jsem trošku musel, protože že jo, jsem ještě student, tak jsem trošku musel tu školu omezit, protože závodění je moje priorita a nenechám si to ničím brzdit. Takže jsem si vlastně čtvrťák rozložil na 2 roky, takže vlastně tento rok dělám 5 předmětů a příští rok 5 předmětů. Takže ano, ten trénink přes tu sezónu snažil jsem se nabrat svaly, což se mi trochu podařilo, ale váha je furt stejná, takže nevím, nevím, co se děje. Kde je problém?
Asi musím vidieť. Takže áno, makal som a ešte musím makať. Máme, že za mesiac je, nebo mesiac a týden je první závod, takže ešte je tam trochu času se dopilovať ty poslední procenta. A co se týče simulátorů a tak to celkové přípravy na ty tratě, na ty okruhy s tím týmem, tak vlastně já jsem hned po Vánocích letěl tady do Itálie, kde jsem se rozhodl si pronajmout apartmán, kousek od toho Tridentu. Takže vlastně ta příprava, tak to celkově ty simulátory začaly už v lednu, hned na začátku ledna. A to bylo prostě každý týden nějaké ježdění a simulátory. Měl jsem to náročné. Jako jediné, co mám volné, tak je víkend. Jo? Takže proto jsem teďka i u taťky tady a strávím takto volný čas. Takže jako fakt, já se cítím, jak kdybych už fakt ekonomé pracoval. Pondělí až pátek, prostě pracovní doba. My sme strašne radi, že si pre Formulovú radinu našiel čas a poskytuješ nám toľko insiderských, zaujímavých, zákulisných informácií. A ja teraz to už môžem povedať, to bolo strašne vtipné, čo sú to 3 mesiace dozadu, keď sme sa vlastne minuli na okruhu Paula Ricarda, keď ja som tam bol jazdiť F4 a ty si tam vlastne potajomky testoval. Všetko bolo legálne, lebo nemal si oficiálny kontrakt a testovať si mohol, ale najhoršie bolo to čakanie na ten, že kedy to môžeme oznámiť, aj pýtali sa nás presne fanúšikovia, tak čo ten Roman bude jazdiť? Nemôžem vám povedať, ale však dobre, všetko bude. Aké bolo to rokovanie, lebo takto, motorsport nie je lacná záležitosť, a špeciálne F2, Trident je taliansky tým, patrí k tým kvalitnejším. Aké bolo to rokovanie, respektíve predpokladám, že konkurencia je obrovská? Přesne tak. Do toho týmu, co tak vím, tak byla celkem velká tlačenka, ale teď už to můžu říct. Já jsem vlastně jel tu sezonu F3 a když jsme byli před SPA, před víkendem SPA, kdy se jelo, to bylo někdy o prázdninách, takže celkem brzo, tak vlastně Trident nám dal dobrou nabídku a podepsal jsem smlouvu už prostě před tím závodem SPA. Jo? Takže celkem brzo to bylo. A počkej, mě tady jenom něco vyskočilo. No, někdo tě zháňa už. Zase rozprávaš tajné informácie. Dostali jsme se, nedávno jsme s Pepom nahrávali špeciál o financovaní F1, rozprávali jsme se o kontraktoch. Ak můžeš, povedz, ak nemůžeš, samozřejmě nehovor nič, ale ty máš vlastně aj nějaký plat, alebo nějaké vreckové, alebo vlastně všetky peniaze smerujete do kariéry, do vývoja, do týmu? Ano, dá se tak říct. Prostě všechno, co mám od sponzorů, že jo, většinou je to můj otec, který mě sponzoruje jeho firmama. Například můj největší sponzor je Amaty Kraslice, kteří dělají hudební nástroje. Uh-huh. Velmi krásné. A víš hrát jinak na nějaký hudobný nástroj? Ja, jak som bol menší, tak na bici som hral, na bubny. Ó, dobré, pekne. Máš ale teď už bych to asi nezval. Takže to je môj hlavní sponzor a môj otec je v té firmě hlavní jednatel, nebo řídí tu firmu. No a všechno prostě, co může, tak jde do toho závodění a já prostě nepotřebuju. Já jezdím ve staré dodávce, mě to je úplně jako jedno. A jediné, co jsem měl, a to bude i tento rok asi, a měl jsem to minulý rok, tak jsem měl takové kapesné, takovou motivaci za výsledky. Mm-hmm. Takže když jsem nazbíral body přes ten závodní víkend, tak jsem za to měl nějaké bonusové peníze. Takže to bylo dobré. Jako. No, k tomu jsem se chcel právě dostat. A máš to aj v kontrakte s týmom, že máš tam bonusy za vítězstva, za body, za nejrychlejší kola, alebo v juniorských sériách se to ještě takto nezvykne? Jo, mám to tam a letím, že jsem jel tu F3 třetí rok, tak jsme se dohodli, že se budou počítat jenom ty body, jenom první jako trojka. Takže když jsem jel druhý a měl jsem 18 bodů,
tak za to jsem dostal. Když jsem dal první, měl jsem 25, tak za to. Ale když už jsem byl třeba čtvrtý a níž, tak to už se nepočítalo. Mm-hmm. Dobré, férové, tvrdé, ale motivačné. Poďme prosím ťa teraz si trošku predstaviť samotný grid, pretože je tam množstvo známych mien, už dá sa povedať, že aj skúsených pilotov a nováčik, Roman Staněk. Tak schválne otočím úplne otázku. S ktorým jazdcom by si nechcel byť tímový kolega? S ktorým bych nechcel byť? No, zákerná otázka, ja viem. Jack Doohan. Mm-hmm. Prečo? Je to strašně rychlý pilot a je hodně mentálně jako vyvážený, takže bude to určitě title contender. Mm-hmm. To si nemusíme lhát. A on se hodně zlepšil. On vlastně jel F3 se mnou 2020 a potom jel s Tridentem 2021 a on udělal obrovský skok. On neměl ani jeden bod v tom roku 2020 ve F3. A potom, jak skočil do toho Tridentu, takže dojel druhý v šampionátu a tento rok, nebo minulý 2022, jel v té dvojce a tam jsme prostě viděli, že mu to auto sedlo a že on byl taky title contender, udělal tam prostě spoustu nováčkovských chyb, které je úplně normálně dělat. Takže ten bude rychlý. Uh-huh. Koho ty ešte považuješ za papierovo kandidáta na titul, lebo je tam, pozriem sa len takto, Theo Purcher, výborné výkony Hadžar predvádzal, Ivasa už má nejaké skúsenosti, je tam naozaj množstvo mien, že nebude možno jednoduché vybrať, nezabúdajme na Haugera, Daruvalu, povedz ty, ja som to dal len takto pocitovo na prvú. Ne, ten celý grid je nabitý prostě a kor v té F2, víš, jak to je, tam se ti vítězové mění a výjimka teda minulého roku, kdy Felipe Drugovič to tam úplně ovlád, prostě měl náskok několika desítek bodů, ale tento rok si myslím, že to bude prostě jak ve F3, že se bude bojovat úplně do posledního závodu, do posledního kola, protože tam je strašně moc jako rychlých jezdců, strašně moc týmu, co dřou, jo, já to teď vidím, prostě Trident, ART, Prema, to bude to fakt vyrovnané a vyhraje, nebo vyhraje ten, kdo bude nejlíp připravený a kdo to bude mít v hlavě nastavené, že to dokáže. Uh-huh. A čo nám ješ povedať o tvojom týmovom kolegovi, Klemán Novalak? Dobre spolu vychádzate, no? Jo, zatím v pohodě. On má mimochodem podcast, nevím, jestli jsi všiml. Ještě ne, mrknem. On má podcast a je to takový divný podcast, že vlastně tam je Marcus Armstrong, byl tam i Liam Lawson, Jack Crawford, že prostě oni si sednou a když to řeknu prostě tak jako mluví o strašných hovnách. Jako. OK, no tak jsou aj také ale podcasty. Ale víš, co je na tom třešnička na dortu? Že oni u toho pijou víno. Dobre, okay. Doprajeme, každý si môže vybrať, ale poďme trošku naspäť ešte k tomu motoršportu. Veľmi, veľmi ma to zaujíma, že v rámci tej prípravy študuješ onboardy konkurentov, hľadáš inšpiráciu, porovnávaš tie jazdecké štýly a možno nielen onboardy, ale aj telemetriu samozrejme. Mm-hmm. Určite, jo. Ja som dostal od Tridentu vlastně takový hard disk a tam je úplně všechno. Tam jsou prostě onboardy F1, F2, F3, každý závod z GP2. Našel jsem tam, i když jezdil Pepa Král, jo, tak jsem tam našel závod. A studuje se to jak před každým závodem, tak i já sám se na to dívám a snažím se najít nějaké prostě věci, co by mi mohly třeba pomoct, jo. Třeba v Bahrajnu je strašně důležité, máš tam tu první zatáčku a potom máš tu druhou, to je taková nic zatáčka a potom ta třetí, jak je vlastně ta druhá DR zóna, tak tam je strašně důležité třeba vědět, jak moc můžeš použít ten obrubník nalevo, aby si vlastně otevřel tu zatáčku, protože tam, jak fouká, tak tam je strašně moc písku, jo. Uh-huh.
Takže musíš prostě odhadnout, jak moc to můžeš použít, abys do té zatáčky nenajel prostě driftem, když to řeknu takto lidsky. A prostě učím se ze všeho, co vidím. I v běžném životě. Když něco vidím, tak prostě a vidím, že to je dobré, tak to použiju. To mi je velmi blízké. Vedel by si možno povedať, ak to nie je tajomstvo, že čo sú podľa teba tvoje silné jazdecké stránky? A možno čo potrebuješ ešte zlepšiť, okrem tej agresivity? A silná stránka moje je, že ja dokážu přijet na jakýkoliv okruh. A když si tu trať načtu, že udělám si ty vizualizace, doufám, že to neuslyší nějaký pilot, aby mě kopíroval. Dělám si ty vizualizace, tak prostě, že jo, jedu out, zahřívačka a potom to první kolo prostě dokážu už mít ty reference, jo, kde brzdit, kde zatáčet, kde přidávat plyn, jak moc vyjet na obrubník, jak moc ne. A tady v tom jsem strašně silný, že já si to dokážu načíst a že já bych řekl takzka, že to první kolo na jakékoliv trati, že jsem neporazitelný. Super. Inak čakáme, priamo totiž sledujeme v predpremiére túto špeciálnu epizódu s našimi Ice King pilotmi a Roman, tiež sa na otázky, lebo hneď to začne v čete naskakovať. Spýtam sa a idem na to najlákavejšie. Formula 1. Každý o nej samozrejme sníva. Kto je tvoj vzor? Od koho si berieš inšpiráciu? Kto je najväčšie zviera podľa teba v súčasnom gride? Tak to asi všetci víme, kdo je největší zvíře. Max Verstappen určitě. Když se dívám na jeho onboardy, tak samozřejmě to auto je skvělé, ale to, co on dokáže, jak dokáže jet jako na hraně, tak to je fakt někdy až neskutečné, nebo neuvěřitelné. Takže on je jeden člověk, z kterého si hodně beru inspirace do závodního života. A tak, no. Formule 1 prostě je to srdcovka moje a já věřím v to, že budu mít jednou šanci se v Formule 1 svést. Budeme ti velmi držet palce. Mimochodom, Mirek už se hned pýtá, že keby si jazdil v F1 s akým štartovacím číslom? Máš nějaké šťastné číslo? Byla by to 7 asi. Aha. A nebo 5. S pětkou jsem začínal na motokárách úplně první rok, co jsem jezdil. Aha. To jsem jinak velmi zvedavý, že ako bude to fungovat v budoucnosti, lebo či ti Kimi Raikkonen prepustí tu 7 jako dôchodca, alebo Sebastian Vettel bude 5, či sa na něho bude ještě neskôr čakať. Ale to je samozřejmě hudba budoucnosti. Poďme na samotné ambície v F2, lebo tváriť sa teraz, že ako nováčik to tam ideš rozbiť celé, by bolo asi trošku cez čiaru, nie? Určitě. Je potřeba prostě mít v hlavě furt to, že je neustále potřeba makat a že do té sezóny musím přijít připravený, ale moje ambice jsou dát do toho v ten moment to nejlepší, co můžu. Jo, takže když to v kvalifikaci bude 5. místo, anebo 10., anebo 12., nebo 15., ale já budu sám sobě spokojený, že jsem do toho dal maximum a že jsem na té trati nechal to, co jsem mohl nejvíc udělat v tu danou chvíli, to je ten hlavní cíl. A samozřejmě nemusíme se bavit o tom, jestli chci vyhrát nebo ne, to vyhrát chce úplně každý, jak ve Formuli 1, tak ve Formuli 4, úplně v každém, kolik, i když já si teďka, bracha hraje fotbal, jo? Když já si teďka tady po pláži půjdu zaběhat brachu, tak budu ho chtít samozřejmě porazit, i kdybych tam měl prostě nechat dech. Takže to je mentalita všech závodníků a všech sportovců, kteří prostě jsou na vrcholové úrovni. Takže vyhrát chceme každý, samozřejmě. Ale zároveň, a ako to povedať, tie očakávania špeciálne fanúšikov sú obrovské. Ako to dať do takého nejakého triezvého rozmeru, že čo majú fanúšikovia očakávať špeciálne v tých prvých veľkých cenách, lebo ty potrebuješ čas na rozbeh, na adaptáciu a že keď ťa uvidia na 14. mieste, tak asi treba nahlas povedať, že nesmú byť sklamaní, lebo takto jednoducho chodí. Ja si pamätám, keď mi Rišo Gonda rozprával, že tie Pirelli sú tak špecifické, že na to potrebuješ celú jednu sezónu, aby si sa s tým vôbec naučil jazdiť. A potom až v tej druhej, prípadne tretej, môžeš ašpirovať na víťazstva. Jo, určite je to tak.
bude to pro mě něco nového, něco, co se budu muset co nejrychleji naučit, jak ty pneumatiky, tak samozřejmě i ty okruhy, které vlastně nějaké neznám, že jo, korty městské, takže bude potřeba se velice rychle adaptovat a snažit se to udělat rychleji než ti ostatní moji konkurenti. Ale prostě určitě tam budou nějaké chyby, což je úplně normální, prostě nováčkovské chyby dělal každý. Neznám nikoho, kdo by neudělal žádnou chybu jeho první sezónu v nové kategorii, že jo, třeba Max Verstappen nebo tak. Takže tak, ale já jsem připravený, jsem smířený s tím, že to bude bolet někdy. To je strašně důležité si to říct. A těším se prostě. Už se nemůžu dočkat. Mm-hmm. A teraz si ma normálně vyhodil z konceptu, z toho nadšeného, lebo pozerám tu otázky, které prichádzajú od fanúšikov. Vieš zadefinovať, alebo máte s týmom zadefinované, že koľko bodov by ste chceli získať, alebo umiestnenie v šampionáte v tejto sezóne? Tyjo, to o tom sme sa vlastne ani nebavili. Aj. To ale přijde určite, tady tá debata přijde a bude hodne dôležité byť konzistentní, jo? Když, jak som to zmiňoval, když to auto bude mít na pole position, tak proč prostě tu pole position neskusit zajet, jo? Nedat do toho to maximum. Když to auto bude mít na 9. místo, tak ano, vezmem to 9. místo. Ale strašně důležité bude prostě zůstat konzistentním a sbírat co nejvíc bodů bude možné. A asi v prvom rade porážat týmového kolegu Novalaka, ne? Přesně tak, no tak to je úplně to, o tom se nemusím ani bavit, to je úplně to nejhlavnější. Uvidíme, ako bude napredovať vaše kamarátstvo, ale opäť bigger picture, my na Slovensku samozrejme môžeme len snívať, že by sme mali nejakého zatiaľ pilota v juniorských kategóriách, to bož v F1. Česká republika, Tomáš Enge zatiaľ jediný, ktorý to dokázal. Honza Charous aspoň v tréningu jazdil, Jozef Král testoval HRTčko, ale je tu obrovská medzera, už vyše 10 rokov. Aké je to byť Čechom vo svete motoršportu? Dávajú ti to pocítiť, že predsa len trošku menšia krajina, nie úplne motoršportovo zažratá? Ja, abych sa priznal, ja to nejak moc nevnímam, ale už teď to trošku pociťujú, čím jdu výš, tak tím vlastne je tam tá politika väčší. Že jo, jak asi na každé vysoké úrovni jakéhokoliv sportu. Ale já se to snažím trošku odizolovat. Jo? Takže já se soustředím sám na sebe a když prostě zajedu, když ukážu, že jsem rychlý jezdec, tak si mě dřív nebo později vyberu. Uh-huh. A to je to hlavní, prostě, na co se teď soustředím. Uh-huh. Takže tak. A to jsme ale viděli třeba u Oscara Piastriho. Jo? To bylo, uh-huh. on vyhrál bezkonkurenčně tu F2 a on čekal vlastně jeden rok a potom měl i celkem těžké jako zehnat peníze na Formule 1 nebo nějakého velkého sponzora, aby se tam dostal. Vynikajúcu otázku nám pinkol Martin Sinek. Aká je reálna rovnosť jednotlivých monopostov? My sme to totiž v Ice Kingoch s Pepom veľmi často spomínali, že hovorí sa, že F3, F2, navonok teda tie monoposty sú rovnaké podmienky, identické pre všetkých a teraz neriešime, že každý má iného pretekového inžiniera, už v tom samotnom je obrovský rozdiel, ale zostaňme teda pri samotnej technike. Aké sú rozdiely? A máte všetci rovnaký materiál? Když sledujú běžní lidi, tak si řeknou, tyjo, však ty formule jsou zvenku všechny stejné. A oni jako doopravdy jsou. Ale každá ta filozofie toho týmu, já prostě, když jsem, že jo, já jsem v F3 vlastně vyzkoušel auto od Charouse, auto ART, auto Premi, auto Tridentu, auto Hightechu. Uh-huh. A každé to auto prostě se cítilo úplně jinak. Jo? Uh-huh. Ten rozdíl toho nastavení tím stylem jízdy, jak s tím můžeš jet, tak to je úplně jinčí. A ty rozdíly tam jsou a jsou tam, bohužel, jsou tam i časové rozdíly.
Takže... Vieš to kvantifikovať? Bavíme sa o desatinách, o pol sekunde? Ja bych řekl, že od... Když to porovnám high-tech a Trident, tak na jedno kolo v kvalifikácii, jo, nebojím sa říct, 4, 5 desetin, no. To nemyslíš vážne. Bohužiaľ, jo, je to tak. Čak, ale to je rozdiel, koľko? 12 miest? Pokojne, nie? V takomto jo. Nabitom. Okay. Je to proste, je to obrovský rozdiel. Ale ve viedničce to je ešte väčší rozdiel, že jo? Uh-huh. Proste ja nedokážu pochopiť, jak môže Sebastian Vettel dostávať niekdy třeba i 2 vteřiny skoro, jo? Takže jsou tam ty rozdíly, no. Bohužel jsou a vždycky budou, to vždycky prostě bylo. Ale myslím si, že ty rozdíly v té dvojice jsou menší a že když se podíváš do historie, takže víc týmů jako mohlo mít, nebo víc týmů se tam střídalo prostě na těch pódiích, jo, že jednou vyhrál ten, jednou ten, po druhé ten. Takže uvidíme, no. Ale zase nemění to nic na tom, že do toho musím dát úplně všechno. Vzpomínám si na historku, která dodnes prenasleduje v snoch slávného Alana Prosta, keď v McLarene jazdil s Ayrtonom Senom a bolo verejne známe, že Honda ako dodávateľ motorov miluje Ayrtona Senu, mali nadštandardné vzťahy a tam sa stávali veci, vyslovene podľa mňa nočná mora. Skúsi predstaviť, že by si prišiel do garáže a vidíš tam dva motory pripravené na inštaláciu. Jeden by bol tvoj a druhý by bol tvojho tímového kolegu. A na motore tvojho tímového kolegu by bol len taký štítoček, že tento motor je pre Ayrtona z lásky, podpísaná Honda. Že toto sa naozaj dialo a Prost bol z toho úplne hotový, že sakra, tak on má viac koní, má lepší výkon, že som znevýhodnený. Takže to sú asi aj také mind games, na ktoré si všetci musíte vždy dávať pozor. Ešte zo pár otázok. Robo Kušnírik, ak by si mohol vybrať tým v F1, ktorý by to bol? Jo, byl by to Red Bull. Hej, ale Vettel hovorí, že každý je fanúšik Ferrari. Jo, a to zdával i ty na Instagram, že? Áno. Kupoval teďka Ferrari. Už druhé. Red Bull. Za mňa Red Bull. Dobre, ako vnímaš a čo čakáš od sezóny Formuly 1? A bude to trojsúboj top tímov, alebo čo sa možno šušká v zákulisí, kto sú najväčší kandidáti na titul? Jo, ja doufám, že Ferrari bude trošku blíž. Hlavně těma strategiema, protože že ho změnili Matthew Binotta za Freda Vassara. Takže předpokládám, že ten souboj mezi Ferrari, Mercedesem a Red Bullem bude jako takový, ne jak minulý rok, že Max prostě odskočil úplně jo, a pomalu mu bylo jedno, jak dojede ty poslední závody. Ale vidím to tak, že Red Bull zase bude dominovat. Ale ten gap bude jako menší mezi těma týmama. No ale uvidíme, třeba přijde, já nevím, Alfa Romeo s něčím a Guan Yu vyhraje. Tak na to nevím, či by som si vsadil, ale podle mě Mercedes bude tiež hore a Hamilton je podle mě stále hladný. Ktorý z tých, keby, Hamilton alebo Russell? Chválne, zákerná otázka. Jo, počkej, ja nechcem, aby to vadil. Dobre, jasné. Nie, aby si nepoštal fanúšikov. Ja som, Lewis je pro mňa ako divný človek, ale je skvělý prostě jezdec a je skvělý mentálne, je úplne niekde inde, kde jakýkoliv ostatní jezdec, takže za to si ho cením. A to je, myslím, že i ta příčina, proč on je takový ako od těch jiných takový odřízlý nebo takový prostě jinčí. A Lewis, že jo, 7 titulů mistra světa, myslím si, že ho čeká ještě jeden v nejbližších letech. Ale jako George Russell mu dává jako závod celkem. Mm-hmm. Nevybral si jednoduchého týmového kolegu. Mm-hmm. Takže
oba dva sú to proste jazdci najlepší, jedni z najlepších na svete. Dajme si ešte dva otázky. Oba dva sú ako dobrí. Hej, a podľa mňa to je obrovský otáznik pre touto sezónou, ako to dopadne. Takže nechajme sa prekvapiť. Dano Martinek sa pýta na brzdné body porovnanie v F3 a F2. Či to vieš nejako zadefinovať? Predsa len sú tam vyššie rýchlosti, ale práca s brzdami a o koľko metrov možno sú posunuté tie brzdné body? Ja už mám 2% na baterce, tak snad ešte to zodpovím. Finále, neboj sa, poď brzda a krásne sa rozlúčime. Brzdné body, jak jsi zmínil, že jsou tam ty větší rychlosti v té F2, tak ty do té zatáčky nebo ty na ten brzdný bod přijedeš daleko rychleji, takže ty brzdné body se moc nemění, jo. Jediné, já nevím, 5 až 8 metrů třeba brzdíš s F2 později díky karbonovým brzdám, díky vlastně většímu přítlaku. Takže jako moc se to nemění. Stále ta F1, když vidíš, kde oni brzdí, tak to je prostě úplně crazy. Neskutečné, crazy. Mm-hmm. Jo. Oni brzdí tyho skoro až za zatáčkou. To je šialené, hej. Dámy a páni, Roman Stanek bol naším špeciálnym hosťom a my už teraz, Roman, stískame palce, posielame ti pozitívnu energiu. Celá formulová rodina v Českej republike, ale aj na Slovensku ti bude fandiť. Drž sa, riskuj, ale riskuj bezpečne, maj ostré lakte a nech sa ti darí. Budeme ti všetci fandiť a na Sport jednotke, Sport dvojke budeme všetko pozorne sledovať. Samozrejme aj na sociálnych sieťach. Som veľmi rád, že si prijal naše pozvanie a želáme ti naozaj všetko dobré. Ďakujem moc krát a ďakujem všem, co sa pripojili a poslouchali náš rozhovor. Ďakujem Števo. Veľmi som sa tešil. Ahoj Roman, nech sa ti darí. Čau. Ďakujem. Díky, čau.